Seděli spolu ve vládě, společně na hesle tradice, odpovědnost a prosperita postavili základy straně TOP 09. Řeč je o Miroslavu Kalouskovi, který byl Karlu Schwarzenbergovi politicky po boku několik let. Pojilo je ale mnohem víc. Miroslav Kalousek se o tom rozpovídal v rozhovoru s reportérkou Sabinou Dračkovou. Cítil jsem to jako hluboké přátelství. Velmi často jsem se na něj obracel. Spíš jako na otce, než jako na přítele. Tak mluví o Karlu Schwarzenbergovi můj host Miroslav Kalousek. Dobrý den, díky, že jste přišel. Dobrý den. Pane Kalousku, my jsme v Mlýnské kavárně. Sem prý Karel Schwarzenberg chodil rád a často. Chodili jste sem spolu? Sem jsme spolu chodili málo. Několikrát jsme tu byli. Karel sem chodil mnohem častěji. Ta společnost, která se tu scházela, tak prostě v té se cítil dobře. Rád jsem chodil, měl tu přátelé. Jak ho brali lidé, když tady seděl? Tady to večer umí být takové veselé, živé, hlučné. Karel měl rád lidi. To v podstatě poznamenávalo celý jeho život, všechny jeho činy stály na tom, že on měl rád lidi. Byl nesmírně laskavý, nesmírně empatický člověk, takže ti, kteří nebyli dopředu předpojati, tak brzy poznali, že je má rád a s úctou mu to opláceli. Takže já si myslím, že ho všichni brali. Samozřejmě dělalo jim dobře, že se mohou kamarádit, v uvozovkách kamarádit s významnou evropskou personou, s říšským knížetem. Ale prostě lidé, kteří sem chodili, ho zcela jistě měli rádi. Jenže lidé ho měli rádi leckde. Já jsem s ním třeba chodil po Murau nebo po Vídni a byl jsem vždycky jako strašně mile zaskočen, jak se k němu lidi hlásí a jak ho mají rádi. Uznávaný diplomat, bezesporu velký politik, kterého ale podporovali v té třeba prezidentské kampani často i lidé z oblasti showbiznesu, zpěváci, herci. Bylo tohle to, o čem mluvíte, to, čím si je získal, nebo to spíš byla ta politika, kterou dělal? Já myslím, že obojí. Samozřejmě nezapomeňme, proti komu kandidoval. Kandidoval proti Miloši Zemanovi, takže i to hrálo svoji roli. Ale já jsem přesvědčen, že si Karel získával lidi právě tou svojí nekonečnou laskavostí, empatií, velkorysostí. Nikdo z nás neví, nezná ten nekonečný zástup lidí, kterým pomáhal, když to potřebovali. Ať to byl umělec, který potřeboval nástroj, nebo někdo, kdo neměl kde bydlet, nebo někdo, kdo se dostal do finanční tísně. On to dělal naprosto neukázale. V zásadě si nepřál, aby to někdo věděl a cítil to úplně jako stejnou samozřejmou povinnost svojí, jako to, že slouží své zemi. On své zemi sloužil bez ohledu na to, jestli byl zrovna ministr zahraničí nebo důchodce na dřevíči. To prostě sloužit zemi byla povinnost, často to i říkal. A nejenom, že to říkal, on tak žil. A jako úplně stejnou samozřejmost cítil, že prostě lidem pomáhá, když to potřebují. Když Karel Schwarzenberg zemřel, tak vy jste byl tím člověkem, od kterého se to velká část veřejnosti dozvěděla. Věděl jste vlastně, protože já si dokážu představit, že vy byste o něm dokázal mluvit hodiny a možná byste pořád ještě neřekl vlastně to všechno. Věděl jste v tu chvíli, když vám logicky volali novináři, ptali se vás na to, co ta ztráta pro vás znamená. Věděl jste hned, o čem chcete mluvit? Co je to, co chcete vlastně lidem říct? Určitě ne, taky ten pořad není o mně. Je to úder. My, co jsme věděli trochu víc o Karlově zdravotním stavu, tak jsme samozřejmě věděli, že se to blíží. Prostě přírodu neošidíte. Ale jako úplně na to připraven nemůžete být nikdy. To znamená, když jsem se tu zprávu dozvěděl poměrně krátce po půlnoci v neděli 12., tak to prostě byl úder. Prostě odešel blízký člověk, který byl pro mě v mém životě velmi důležitý a hlavně kterého jsem měl strašně rád. Byl to taky člověk, ze kterého by si mnozí mohli brát příklad. Potkal jste ale v politice lidi, které opravdu natolik inspiroval, že si říkali, co by udělal Karel v tu chvíli a opravdu si z něho ten příklad brali? No, víte, to se musíte zeptat každého individuálně. Obávám se, že v těchto dnech všichni budou říkat, že ano. Ale alespoň nás, kterým jsme s Karlem blízko spolupracovali, tak
tak on nás celé jistě formoval. My jsme se sice znali formálně od roku 90, ale doopravdy jsme se poznali jako lidé a začali jsme se přátelit až v roce 2007, což to už bylo poměrně starý. Jsem byl pán středního věku. Ve 47 letech už je člověk hodně sformovaný. Přesto si uvědomuji, jak silně dokázal změnit můj pohled na některé problematiky, můj pohled na svět. On nás prostě, ne, aniž by nás vychovával, tak prostě nás tím, jak se choval, jak mluvil, tak nás prostě formoval. Čím vás konkrétně nejvíc ovlivnil, když o tom tak mluvíte? Já si myslím, že hlavně v tom, jak ve vážných situacích se má zachovat chlap, aby zůstal chlapem. Rok 2009, zakládáte stranu TOP 09. Ideologicky jste si určitě byli blízcí, ale když říkáte, že vás ovlivnil, jak moc ovlivnil to, kam jste tu stranu chtěli směřovat? Jak jste se o tom bavili? Významně. My jsme se o tom bavili od toho roku 2007, tak jako spíš s nadsázkou. My jsme seděli vedle sebe, ministr za zelené Karel Schwarzenberg, ministr za lidovce Miroslav Kalousek, a docházelo často k tomu, že jsme byli ve velkých rozporech se svými vlastními stranami, ale měli jsme stejný názor. Tak jsme si občas z legrace říkali, jak by bylo hezké, kdybychom měli svoji vlastní stranu, kde bychom ty názory měli stejné. A bylo to spíš v roli takového žertovného snění a bonmotů, které jsme si vyměňovali. To zásadním způsobem změnil Jiří Paroubek, když v roce 2009 schodil Topolánkovu vládu. A najednou my jsme měli spoustu času z toho žertovného snění udělat reálný projekt. Kdybychom na svých ministerstvech zůstali, tak jsme na to nikdy neměli čas, tak spousta práce založit politickou stranu. Takže já někdy z legrace říkám, že TOP 09 má tři zakladatele, Karla Schwarzenberga, Miroslava Kalouska a Jiřího Paroubka. Bez něj by TOPka nevznikla. Jste za ním jezdil na Dřevíč? Často. Když vlastně už to byla ta poslední doba, tak vy jste tam prý se potkali i s Milošem Zemanem. Byl takový Karel Schwarzenberg, že jste vždycky přišli a spojoval ty lidi, kteří třeba k sobě neměli úplně blízko? On měl obrovský sociální kapitál v tom, že nikdo, ale v celé Evropě, nikdo si nedovolil nepřijít na oběd nebo na večeři, na kterou ho pozval Karel Schwarzenberg. Si málo kdo uvědomuje, jak on třeba tímhle svým sociálním kapitálem dokázal své zemi sloužit. Byl prostě problém, tak ten problém se vyřeší tak, že se lidi potkají. A oni se nemají jak potkat, protože se moc potkat nechtějí. No a potkat se museli, když je Karel Schwarzenberg pozval na oběd nebo na večeři. To nikdo nezměří, jak obrovské služby Karel v Evropě své zemi prokázal tímhle svým sociálním kapitálem a touhle autoritou, kterou měl u všech důležitých lidí, nejenom politických reprezentací v Evropě. Já teprve, když jsem začal poznávat, jaké se těší autoritě v Evropě, taky mi chvíli trvalo, než jsem tohle pochopil. Tak jsem si občas říkal, pane bože, jak to, že takovýhle člověk se mnou vůbec zahazuje. Prostě byli samozřejmě politici jako Mirek Topolánek, který si to od něj vděčně brali. A on jim to naprosto nezištně a neokázale poskytoval. Byli politici, kteří na to nepříčetně žárlili, že on je významnější v té Evropě než oni. Ale to je tak všechno, co s tím mohli dělat. Pak se tím občas také doma bavil, když k tomu stolu posadil třeba lidi, které pozval na oběd, třeba jim ani neřekl, kdo tam bude nebo nebude. Pak se bavil, jak se s tím poradějí, že sedí u jeho stolu. U oběda. A tohle byla moje poslední, bohužel poslední návštěva na Dřevíči. Přesné datum vám neřeknu. Bylo to v den pohřbu Martina Povejšila. Když jsme pochovávali Martina Povejšila, Karel měl krásnou řeč. A pak jsme byli domluveni, že přijedu na oběd. Přijel jsem na oběd a tam seděl Miloš Zeman. Bylo to překvapivé. A nebylo to nepříjemné. Snažili jsme se všichni. Prostě ta Karlova autorita byla taková, že jsme se snažili všichni. A upřímně řečeno, v tom byla i jeho velikost, protože málo kdo
mu ublížil tolik jako Zemanovská kampaň v roce 2013. To prostě z člověka, jehož otec byl v odboji, jehož strýc byl v koncentráku, prostě dělali téměř fašistu. To bylo mimořádně odporné. Mám to vnímat tak, že to Miloši Zemanovi odpustil? On se přesto, já nevím, to bychom se ho museli zeptat, máte to vnímat tak, že on se přesto ve své velkorysosti dokázal přenést. On se prostě přesto dokázal přenést, protože některé věci v životě prostě pokládal za pomíjivé a nedůležité. Vy jste v kuloárech známý takovým svým jako břitkým smyslem pro humor. A mně se vždycky vybaví ta fotografie z inaugurace Miloše Zemana, kde sedíte s Karlem Schwarzeneggerem a vypadá to, že se opravdu hodně chcete smát. Někde jsem viděla, že jste úplně nechtěl říkat, čemu jste se smáli, ale spíš mě zajímá, vy jste se potkali v tom smyslu pro humor. Jaký měl smysl pro humor? Já si dokonce myslím, že to bylo hlavní pojítko našeho vztahu na samém začátku. No a pak jsme s překvapením zjišťovali nejenom, že máme stejné názory, ale že se rádi smějeme velmi podobným věcem. On psal takové ty své slavné bonmoty na papírky. O mě se zase vědělo, že píši pro své přátelé žertovné rýmovačky, tak jsme si to jako vyměňovali. No, většina z toho je republikovatel. On vtipy nevyprávěl, on je tvořil. A ty jeho pointy byly naprosto šokující. To byl najednou pohled z úplně jiného úhlu a já jsem ten jeho humor miloval. Na pohřbu budete předčítat přímluvy. Jak velký symbol to pro vás je? Tak symbol. Číst přímluvy je součást liturgie. Já jsem čet v některých novinách, že na pohřbu promluví Miroslav Kalousek, nepromluví. Kalousek bude číst přímluvy, což je součást liturgie, laici čtou epištoly před evangeliem a na závěr bohoslužby slova se čtou přímluvy, takže já s paní starostkou pro Prahu 1 budeme číst ty přímluvy. Doopravdy tam promluví dva lidi, pan profesor Halík, když bude mít kázání a pan prezident Pavel, když bude mít smuteční projev. Pro mě je to za prvé čest, že si rodina přála, abych tuhle službu vykonal. A za druhý je to prostě poslední, bohužel poslední malá služba, kterou mohu pro Karla Schwarzenberga udělat. Takže četl jsem přímluvy na všech svatých mnohokrát, ale tentokrát to beru velmi vážně. Děkuji vám za rozhovor. Já děkuji za pozvání.